127. Josef Pavlata, Sportkomplex Břeclav. Těm borcům pěkně vypálil rybník, takže 200 zůstává, jak se říká, doma. 127. Ano, je to tak, 127. Josef Koze Pavlata, Sportkomplex Břeclav, zleva se tam protáhnul a na pásce strestal své spolubojovníky. Tak, dámy a pánové, stále sledujeme Grand Prix Ratio 2012, břeclavské silniční kritérium. No a tady se nám dějou věci na čele skupiny a odskakuje domácí závodník. Domácí závodník vzal za to číslo 111, a to jsme tady ještě neměli. Martin Mikísek, Sportkomplex Břeclav. Rozhodnout o pořadí ve skupině následovatelů. 103 nám projíždí. Já vím, já jsem chtěl krásně, to byl. Já jsem tam snažil za váma ještě vás doskočit a už se to... No, tady máme toho borca, postupte ho, domácí borec odjíždí, za ním se vydává jeho kolega. Takže břeclavský Sportkomplex se snaží rozhodnout, tady tenhle závod, ano, kolo Činely, číslo 111. Takže tady pátý v celkovém pořadí, břeclavský borec a pozbuďme ho, dávej, chlape, pojď. Ještě 4 rundy. Za ním další břeclavský borec. Tu celou skupinu a za něma už se blíží ta čtveřice, vedoucí čtveřice závodníků, která má 3 kola do cíle. 3 kola do cíle. Martin Mikísek přijíždí. Vedoucí auto, tam uvidíme, jak se to všechno odehraje, protože to kolo se promísilo a my zvoníme do posledního kola, poslední kolo. Takže teď to bude i pro rozhodčí velice složitá práce, protože ta skupina se spojila. Ten borec na čele si jede pro 5. místo ze Sportkomplexu Břeclav a my budeme sledovat, kdo z toho sportu. Tady bude si Marcel Kachlíř, asi ano, Marcel Kachlíř. Za ním 129, tak to byl teda souboj. František Rozsypal zřejmě na 2. místě. No a vítěz dnešního kritéria se 103, Marcel Kachlíř. 150, Michal Rodrík, jede Šesu Atletic Racing, 148, Radim Polák a je odstartováno. Italská vyločovačka Grand Prix Ratio odstartovala do neutrálního okruhu. A jede. Takže vidět, že se bojuje o pozice. Ztratil botu, chodí Bos, tady najde, to je Kos. No a my budeme čekat vítěze. A tady čekáme vítěze na Brontolet. Vlasta Matýsek první. 147 Vlasta Matýsek, 151. A jak se budou odehrávat souboje na dalších místech. Sportkomplex Břeclav, 2. místo. A je to tak. 127. Josef zvaný Pavlata, Sportkomplex Břeclav, 2. místo. Tak a máme tady zavajecí motocykl a bude to. Je to tady 140. 6. Tomáš Kovář, zvaný Zubař, 3. místo. Na střelené 4. místo. 150. a Michal Rodrigo. Tak máme další borce, cíly v cílové rovince a teď už s přehledem kontroluje svou pozici. A hned si identifikuje 131 a 131 je Marek Gul, Pelous Cyklo.
Zatím, jak se říká, si ještě neplácli borci z Brna. Bír Brno zatím ještě čeká na svou příležitost. Zatímco nejpočetnější skupina závodníků z ED Česu Elemi Racing už má 3 chlapy v pořadí na prvním, třetím a čtvrtém místě. A zase se nám oddělil borec z hlavní skupiny a tentokrát zdá se, že přehledem, s velkým přehledem si pojistí další pozici. Takže cíl a potlesk pro tohle borce 136. A je to tady Pavel Kaňok, Bír Brno. A my uvidíme, jestli Petr Velíčka s číslem 145 ten svůj útok dovede do zárného konce a bude, jak se říká, mít pokoj, protože závodníci, kteří jsou na těch zadních příčkách, mají ten závod samozřejmě o poznání delší. Tak, a Velislav na prvním místě, zatím v této skupině, a tady se schyluje v té športu a to jsou borci z jednoho týmu a kdo to bude? Velislav? Ne, Čiča. Radim Janovský, 151. O 8. pořadí. A ostatní, poslední kolo pro ostatní, poslední kolo. Tak a máme tady bílou Mazdu, no a poslední sport italské vyučovačky, poslední sport a cíl pro 137. Takže vše je připravená, můžeme závod odstartovat. Já už tady máme i 6. do party. Tak je odstartováno. Peťo! To znamená závod dvojic. Tady si budou závodníci předávat štafetu. Příští kolo prémie. No, příštím kolo už by podle všeho měli sportovat. Pozor, silové rovnice. Takže střídá se. Tak a tady máme rozhodující okamžik. Startovní kolo se nám začíná dělit. Takže Mazdu máme tady vedoucího závodníka Novotného, který bude předávat Lechnerovi. Takže ten náskok je velice slibný. Tak, v příštím kole máme i prémii. Zase, že ten náskok je konstantní, Petr Lechner bude předávat Kalendovi, Michalovi, Zdeněk Mlynář bude předávat Marcelu Kachlířovi do dalších 2 kol a tady už máme asi větší rozestup. Novotný předává Karstvému, Petru Lechnerovi. A to takový se odevzdává. No a my čekáme na Michala Kalendu, který bude předávat Kosovi. Takže tady máme střídání, Michal Kalenda odevzdává. No a na úkladě tady máme 2 okruhy. 2 kola do cíle. Předává na výpočtu. Tak,
Petr Lechner přidává na výkladky. Takže první druhé místo je jasné. A přebírá Michal Kalenda. A Michal Kalenda do posledního kola. Do posledního kola i Michal Kalenda. No a my už tady, dámy a pánové, vidíme bílou Mazdu a vítěze. První místo Pavel Novotný a Petr Lechner. A druhé místo, cíl pro dvojici Zdeněk Mlynář, Marcel Kachlík. Dámy a pánové, můžeme jenom zopakovat, že v Madisonu v kategorii muži elite vyhrála dvojice s číslem 154 a 155 Petr Lechner a Pavel Novotný. Jede se štafetovým způsobem, štafetu borec předává v podobě předání předního kola svému spolubojovníkovi, který namontuje přední kolo a pokračuje v závodě. Závod štafet je odstartován. Takže všechny štafety jsou na startu. Odmontují přední kolo, namontují si to na svou vestku, odhodí klíč a jedou. A je to tady. Máme tady prvního borce a měníme. První Limit Racing, druhé družstvo, třetí Sportkomplex a obě družstva Shakespeare Brno. Takže potvrdili se na slova Limit Racing, první dvě místa, Sportkomplex zatím třetí a Shakespeare Brno čtvrté a páté místo. To opravdu pro začít. No a Zumba už je na trati, takže jede Limit Racing Ačko a vyjíždí i další borec. Jsi se dokázal dostat do toho. Jak by si mě docvak jak níž asi.